Dnešní díl nebude nějak extra pozitivní. Samsung kvůli válce přejmenovává telefony, nový telefon od Honoru má své mouchy a iPhone SE je zřejmě prodejním zklamáním. Tak pojďme na to. Vítejte u UM MNews. Partnerem pořadu je mobil pohotovost se svojí službou koupíš, prodáš, splácíš rozdíl. Ruská vojenská invaze na Ukrajinu vzbudila odpor celého demokratického světa. A protože symboly hrají důležitou roli, písmeno Z označující invazní vojska, se stává nežádoucím podobně jako nacistický hákový kříž. Co samozřejmě vnímá i Samsung, který písmeno Z používá pro označení svých vlajkových modelů s ohebným displejem. Ke změně zatím dochází v Litvě, Lotyšsku a Estonsku, ale očekává se i u dalších evropských zemích. Písmeno Z se prostě vypustí a telefony ponesou názvy Galaxy Fold 3 a Galaxy Flip 3. Znovu zrozený Honor, který se snaží prosadit i na našem trhu, představil nový model s názvem X95G. Telefon na první pohled zaujme opravdu velkým displejem, který má úlopříčku 6,81 palců. Natchne také 120 Hz obnovovací frekvence, o něco méně už technologie IPS. Do střední třídy posílá telefon chipset Snapdragon 695 a vyloženě špatná není ani baterie s kapacitou 4800 mAh, obzvlášť díky rychlému až 66 W nabíjení. Největším zklamáním jsou však fotoaparáty. Zadní strana vypadá na první pohled lákavě. Hlavní snímač má 48 megapixelů, ale tím to vlastně končí. Zbylé dva objektivy jsou určené pro makro a portréty. Na ultraširokouhlý snímač nebo dokonce teleobjektiv zapomeňte. A to je velká škoda u telefonů, který v přepočtu míří na cenovku kolem 7000 korun. Zda se ji vůbec dočkáme u nás, však zatím není jasné. Další značkou, která vstoupí do světa ohebných telefonů, se stane Vivo. Již 11. dubna má zcela odhalit svůj první skládací telefon s názvem X Fold. To tedy není moc originální, ale aspoň se snadno zapamatuje. Nyní jsme se dokonce dočkali videa, které novinku přibližuje. A jak už název napovídá, telefon bude mít stejnou konstrukci jako Galaxy Fold. V jiných ohledech zase připomíná i nedávno uvedený Honor Magic V. Například díky koženým zádům. Na specifikace a další informace si však musíme ještě počkat. A skončíme zase s novým iPhone SE, kterého je všude plno, údajně i v obchodech, protože se novinka neprodává tak, jak si Apple představoval. Alespoň dle zpráv analytiků a při porovnání s predikcemi Zprávy hovoří o tom, že Apple snižuje výrobní kapacitu o 20% a třeba jeden z populárních analytiků snižuje své predikce z 30 milionů prodaných kusů za letošní rok na 15 až 20. To je samozřejmě na telefon v těle pět let starého iPhoneu 8 stále vysoké číslo, ale je nepochybné, že Apple očekával jiné výsledky. Osobně jsem zvědavý, jak se staronovému iPhoneu zadaří během letošní vánoční sezony. Víte co? Já se vás radši nebudu ptát, jestli si nový iPhone SE plánujete koupit. Nechme to prostě být. A pokud vás zajímají novinky ze světa telefonu, podívejte se na mobilenet.cz. Na ten iPhone jsme ale právě vydali recenzi, takže si ji určitě nenechte ujít. Dále by vás mohlo zaujmout nově představené Vivo V23, které mění barvu. No a já se na vás budu těšit zase za týden. Tak ahoj.